tady je Nika a vítejte zpátky u Age of Mythology. Rozšířené edice včetně čínské expanze, kde momentálně hrajeme kampaň. A co je nejdůležitější, tak jsme skoro u konce té kampaně. Jestli se nemýlím, tak tohle je předposlední část kampaně a brzy teda budeme končit. Pokud budete mít nějaké návrhy na jinou real-timeovou strategii, kterou bychom si mohli eventuálně zahrát, určitě mi nechte popisku. No a my se vrhneme na to. Kampaň se jmenuje Way Out, tedy cesta ven, a budeme v džungli mezi nějakýma ptákama. Nechám se rozhodně překvapit, jsem na to zvědavá. I do not recognize this jungle. How will we ever find Pangyu? I am loath to admit it, but we are lost. What was that? I am the mighty Vermilion Bird. I have lost all of my brethren in this jungle. Free them, and I shall show you the way to Pangyu. We should get started as soon as possible. Budem někoho osvobozovat. Dobrá. Nějak to ty stíny úplně nedávaj. Moment. Tak tohle vypadá mnohem líp. Neklepe se to. Říkám, je to takový divně tmavý, ale... Snad je to OK. No nic, takže. Postavíme městský centrum. A rozdělíme jednotky na dvě části. Tak. Máme tady několik cestíček. A budeme teda potřebovat. Tady máme... Jo, tohle nepůjde vytěžit. No, půjde? Bude to vytěžit? Šlo by to vytěžit. Takže se můžu probourat ještě cestu ven. Nebo kolem, nebo jak to mám říct. Freed nearby rocks. OK. Každopádně tady jsme se s tím něco potkali, tak to hned zničíme. A na to je nás, si myslím, málo. Na to budeme potřebovat určitě kostel. Mnohem víc lidí. A nějaký další jednotky. A pak můžeme jít osvobozovat, co hrdlo ráčí. Určitě by to chtělo jeden člověk na dřevo. Jeden člověk na zlato. Druhý člověk na zlato. A jsou to tady tři, takže ještě dřevo jedno. A ty budeš dál stavět, jo? Byl jsi zvolen, gratuluju. A nějakou obranu, ale na to potřebujeme víc dřeva, takže... Potřebujeme stavět. Stavět zahrady, takže potřebujeme víc dřeva a víc masa. Akorát by to chtělo zrovna, když tam někdo je, protože takhle nepoškodíme žádný jednotky, že jo? Sice se tam to skoří, super, máme cestičku, ale... Je to takový... Zbytečně vypotřebovaný, bych řekla. Tak. Zahrady, kde vás postavíme? Tady je to docela volný takový. Je to zkratka? Já jsem myslela, že jo, ale tady je skála, takže... Ta asi úplně zkratka nebude. Tady je vás docela dost. Musí být opatrná. Tam je otázka, kolik těch lesních požárů ale dostanu. Protože jestli dostanu, já nevím, tři, tak to mi rozhodně na celou mapu stačit nebude, že jo? Tak odejdi z dosahu věže. Pak je zabiješ a pak půjdeš do dělat věž. Jo, jsme domluvený? Ty se teda neumřeš. Zatím to vypadá, že asi umřeš. Tohle ve dvou nedát. I když... Nevypadá, že by to někdo bránil. Jap, je po něm. Ne, vůbec nikdo to nebrání, jenom je tady celá armáda. Dobře, tak v tom případě zkuste toho prozkoumat ještě co nejvíc. Než umřete. OK, pozdě. Už umřeli. Nevadí, snaha byla. Takže uděláme vám tady waypointy a začneme vyrábět. Zatím jsme na tom se zdrojem jako nic moc, no. Tak jako vyrobím, co půjde, ale... Kde jsi z jiných?
akce to věže. Protože se střevem jsme na tom docela špatně. Ježiš, vy to nosíte takhle do kolečka, tak to ještě horší, než jsem myslela. Jsem to postavila moc blízko u sebe. Šemeši. To je blbý. No, když uděláme dostatek mnichů, který by je konvertovali na naší stranu, tak by to možná mohlo, ale víc. To by možná bylo lepší, než dělat vlastní jednotky. Konvertovat ty jejich. To stojí za uvážení. I když mi vždycky jednotky konvertovat nejdou, tak je pravda. Nechte mi moje civilisty! To se prostě nedělá, tohleto. Uteč! Vypadá to, že ty požáry se přibývají po čase. Takže já když takhle někoho pošlu, dejme tomu. Nevím. Někam takhle po cestě, udělám tam požár. Bude to stačit? Je to dost blízko? Ne, nevypadá to. Že to funguje jenom na ten bambus a ne na tu okolní věci. Tak nic, no, nevadí, zkusila jsem to. To vymyslíme, to nějak vymyslíme. Nevím ještě jak, ale... Ale vymyslíme. Ne, tak to půjde, tak to budeme muset vylepšit na střílející věže, že jo? Protože to je docela důležitý. Protože tam máme věž, která neumí střílet, je nám celkem k ničemu. Dobře, nějaký dohled to má, ale to je tak všechno. No, čím víc toho vypálím, tím líp se budu moct tady po okolí pohybovat. To by možná stálo za úvahu. Pojď sem, třeba tě uzdravěj. Co? Jo. Dobrý. Kde? Stoj. To ne. Naštěstí mají strašný poškození proti budovám, takže to není tak hrozný. Ale teda vůbec se mi to nelíbí tohleto. Takhle by to jako nešlo. Budu muset zvýšit dostřel. A... Určitě i to lepší zasažení těch pohybujících se cílů je dobrý nápad. Už to furt taháte tudy, když jsem vám tady udělala tu? Běrný Jovi... Aha, dobrý. Jsem je vlastně poslala, aby si šli schovat. Pohodě, já jsem trošku blbá. Nechte mi moji věžičku! Wow, skakající tygr. Fuj, jsem se olekla. Je pěkný, ale jsi to moc silnej na mě, špe mě. Tak mytické jednotky na mě, jo. Dobře, no. V tom případě to budeme vyrábět víc rdinů, když vy na mě s mytickýma jednotkama. Právě kolem prošla další útočná vlna, viděla jsem jí. Ale, jak tak koukám, tak to znamená, že rok je teď nebráněný, takže když tam pošlem něco menšího, mohlo by to stačit. Já si nemůžu dovolit to risknout poslat tam všechny. Pošleme takhle menší. A budeme doufat? Tady je zkratka. Ne, není. Tak tady? Nezva. Tak, chvilku jenom vydržte, za chvilku půjde projít. Teď se mi dobře očurala. Určitě nečekali, že to půjde takhle. Ale ne. Já tady potřebuji nějakou zeď, aby neutočili hned na ty lidi, ale museli to třeba oběhnout. Protože takhle to nejde. Já se teda nejsem úplně jistá, jestli zeď pomůže, ale jako zkusím to. Schovejte se! Šemše. Ok, tak to je trošku větší útok, než jsem čekala. Ne, všichni se stihli schovat, nebo spíš většina se nestihla schovat. Ale máme tam teď mnohem víc svěží. Takže obrana je mnohem víc efektivnější. No, nedopadlo to úplně ideálně, ale většina přežila, takže to pořád beru jako úspěch.
nebo teda většina lidí, no. Já dám, že ty, co dělali ty věže tady, tak jsou asi tuhý, co? Nevadí, pošlu tam někoho jiného. Tak asi budu potřebovat jednoho obětovat. Jednoho hrdinu obětujeme, aby jsme zbudili ostatní hrdiny. Jestli to bude k něčemu platný. Oh, jsem to zapomněla hlídat, sakra! Tak tam přišel, zvednul ho a zase umřeli, no nevadí. To jsem úplně nevychytala. Vezmu si tady menší skupinku. Pošlu je sem a hlavně to se s tou budu hlídat. A možná, že bychom mohli obětovat jednoho roka a poslat ho budit sem. Že to, že nad ním proletí, by mělo stačit. Já jsem to tak vždycky bylo, když se tam neprobila nějaká změna. Tak by to mělo jít. Tak, budíček. Budíček číslo 2. Tady si propálíme cestu. Haleme se. Ano, přesně to jsem čekala, co se stane, proto jsem snažila se s ním hned utíct. Ty úplně nevyšlo. Je tam hodně věží, ale jinak je obrana dost chabá. No, jestli dostanu ještě jeden požár, tak bych ho sem poslala, ale zatím to nevypadá. Já opravdu nevím, jestli jsou po čase, anebo při určitým počtu zabitých nepřátel. Krásná práce, nikdo to nebrání. Takže cajk. A teď vás poprosím směrem dolů a doufám, že to tady zvládnete. Že žádný další posily vám teď poslat nemůžu. Tak se snažte. Dle očekávání zase žijou jenom dva hrdinové. Zbytek armády je tuhej. Tohle mi fakt nejde. Tak pojď to prosím tě tady opravit, než přijde další útok. A tady to vypadá jak. Dobrý. Hlídá to tu ještěrka. Tam jsem žouka. Hej, hurá, lesní požár. Nevím, jestli bych měla jásat nad lesním požárem, ale doufám, že se chápeme. Lidi, šup, něco, dělat. Hele, ještěrku moje zlatá. Já ti také pošlu napřed. Nebudu plýtvat roka na tohle. A proč to tam vyřešit? Chápu, že jsi ještěrka sama samotníka, ale nemám moc na výběr tuhle chvíli. Proč jdeš vrchem, ještěrko? Šle blbá ještěrka. Ty se s tou narazíš na nějaký nepřátele. Dobře, omlouvám se, že jsi šikovná ještěrka. A když se budete střídat dost dlouho, tak to třeba vyjde. Tak ne. Ale chvilku to vypadalo docela vtipně. Kam jdeš, ještěrko blbá? Já ti tady udělám cestičku a ty to budeš obcházet, vážně? Tak pojďte. Teď už jsme to mohli zvládnout, co vy na to? Jste na to tři. Proti jedné věži. Už mi nepřijde tak nepravděpodobný. Taky sem pošlu, jo, schválně kudy půjde. Víš, že půjde vrchem. Jsem ti to tam nepropálila z nějakých, jako z... Jsem tam tu cestu udělala z nějakého důvodu, do prčic. Nic, já tam pak pošlu ptákem. Přijde mi, že báze už se dokáže obejít bez vojáků, že ty věže, že už to u obou stupů nějakým způsobem zvládaj. Tady teď postavím zdi a budu doufat, že to uchrání ten důl tady. Já se tím úplně nejsem, ale doufat můžu, že? Takže všichni, kdo můžou, budou naloženi. A odesláni. Asi bych začala na jihu. Já to nemám prozkoumaný, radši na sever budem. Tak jo, zkusíme vlnu číslo 1 poslat.
uvidíme, jak se s tím poradí. Obláci zbraně nejsou pro hrdiny žádný problém. Za chviličku dorazí posily, už letěj. A my asi potřebujeme zničit tady to uprostřed, ten monument. Ten kostel, to zjistíme velmi brzy. A, vypadá to, že už jsou naši, Vermilion Bird. Umí ten pták vůbec bojovat? Má útok 15, ale nevidím teda... Jo, on bojuje větrem! To je cool. Já myslím, že ptáci by mohli asi letět sami napřed. Takže tahle ta armáda, než se k ním dostane... V podstatě nemožné. Oj, kostel je dobře, to jako jo. Jak nevíte kudy, normálně to obejdu, ne? Počkej, ono to tady... Aha, my jsme tady zavřený. Moje chyba, pardon. Takže musíme roka zpátky, aby je tam tady dostal. Máme ještě někde nějaký roky, tady jeden. Tak si prosím nastupte. Those beams of magic will kill our frying units instantly. Aha. Takže sem nesmíme letět, dobře. Dobrý vědět. Že to zabije naše letající jednotky okamžitě. To je jako čumím, to je pro mě novinka. Ale ještě, že nám to řekli teda. Ale přestaň mi ničit baráčky. Musíme udělat návnadu a dostat je pod věže. Pojď, hodně ještěrka, pojď. Puťa. Zase nemáte co kutat? Hergot. Nejbližší tady nahoře. Nebo ještě tady, tak běžte, dojděte tam pěšky teda. Pak vás rok přenese, ten kousek. Chodí jiným směrem než předtím, to je na ně v pořádku. Ne, nesmíte mi to zničit, já to potřebuju. Ok, tak už to tady nepůjde bez obrany, evidentně. Spravit. Není to dobrý. Přestaňte mi ničit zásobovací Hergot. Musím říct, že místo, abych se jako blížila ke konci, mi přijde, že jsem na tom čím dál hůř a úplně nevím, jestli to zvládnu. A nechci začínat od začátku, hraju tu hodinu a půl tady tu misi. Takže jestli jste si přišli pro návod, jak se tady ta mise hraje, tak jste rozhodně na špatném místě. Ne, tam nelejte, zpátky. Tady je ta kouzelná bariéra. Chtěla vidět, jak daleko, a nevšimla jsem si ji až na poslední chvíli, to bylo hodně těsný. Dobře, takže sem už se ptáčci nedostanou. Že já bych je poslala na osvobozování tady té strany ještě. Zjistíme, jestli se k ním armáda může připojit, jestli je to tady volný. Že tím rokem, to převážení tím rokem mi přijde hodně zdlouhavý. Jasně, že chodí po cestice, je taky zdlouhavý, ale není to tak strašný. Nevím. Smažení! Výborně. Už zůstal jedinej. Ne, ještě tam jeden. Už to sice asi nezachráníš, ale myslím, že toho udělal dostatečně velkou škodu, aby jsme to už zvládli celkem bez problémů. Oh, ale myslím, že jsem přišla o roka. Dobře, zkusíme to. Je tam nějaká přímá cesta, zvládneš tam dojít? Že já o tom silně pochybuju. Ne, stojí. Stojí na místě. Tady bychom potřebovali ještě dva požáry, aby jsme tam mohli projít. Teda nevím, jak toho sakra udělat. Jej, tady ještě jeden.
Šuta. Hoda. Taky hlavně si ho nesmíme nechat zabít. Ještě vlastně možnost, která je, že tam pošleme hejnu lidí a necháme je to vykácet. Ne! Jo, už mám penfu. To jsem nechtěla. Sorry, chlapi. Šuta. Kuva. Aspoň jste si užili výhled po okolí. Tak jo, ukažte mi, kde začíná kouzelná bariéra. Ne, vraťte se! Tam můžete! Takže tady ještě klidně můžeš vyklopit teda. Čemže? Aspoň ty, co bojují na dálku, se k vám se tam dostanou. Jož mu fenfu. Čuva! Ostatní mají trošičku pubem. Já to zkusím nějakýho, který je polomrtvej. Tam zkusím poslat, protože se mi to fakt jako úplně nezdál. Dobře, zkus proletět bariérou. Co to udělá? Jako je mrtvej, ale zabil ho bariéra, nebo věže, nebo... Fakt nevím. Ale žijou. Říkali, že je to okamžitě zabije, ale... Žijou. Jdu, paní Roka, máme posledního, musíme jako opatrně. Šimo. Čeho toho, když teď přijdem? Tak to bude pubem. Tak, zkus je tam vyklopit. Čup. A hned pryč. Jo? Funguje? Tak co mě straší s kouzelnou bariérou? Která v podstatě neexistuje. Ty stresují úplně zbytečně, už tam mohli být takovou dobu. Done me a great service, and I am in your debt. Není za co? You will reach Pangu by following the constellation of Niaohui. Niaohui? And when you get there, Zhao Long, I will be waiting with my army. To už je to takovou dobu, že na tohle záporáka jsem úplně zapomněla, že tam je. Já jsem úplně zapomněla, proč to děláme. Nevím, ta kampaň za ty Číňany není úplně dotažená. Rozhodně v těch dřívejších kampaních byly lepší příběhy, no, to je jedno. Mise dlouhá skoro 2 hodiny. Určitě by to šlo i rychleji, kdybych nedělala spoustu věcí, které jsem se mohla vyhnout, ale holt jsem toho nepochopila úplně tak, jako, jak bych to měla pochopit. Nedá se nic dělat. Stalo se, hlavně, že jsme vyhráli, takže příště nás čeká poslední kampaň z tohle DLCčka, to znamená i poslední díl z Age of Mythology. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nechte mi like, případně nějaký pěkný komentář a u nějakého dalšího videa se uvidíme zase příště. Mějte se pěkně a ahoj!